jelikož se hlavní hrdina dokáže mečem pořádně ohánět, a to bez zbytečných servítek. A pro samuraj rozhodně není hra pro děti, a to nejen stvárnění krve, ale i příběhově, i když příběhů o pomstě jsme tu už měli mnoho. Každopádně to vypadá na pořádný titul pro dospělé v nezaměnitelném stylu, na který se opravdu moc těšíme. Tedy pokud právě tuto sekačku nehrajeme, jelikož je očekávána právě v těchto dnech. Halo 3 ODST, tedy Orbital Drop Shock Trooper. Nejedná se přitom o hru nějak související s příběhem Halo 3. ODST si jde vlastní cestou a ke svému příběhu, který vypovídá o ztracené posádce mariňáků, přidává známé kulisy světa Halo. Zahrajete si za každého ze členů týmu, i když za většinu pouze chvilku, aby se trochu změnilo tempo hry. To by mělo být povětšinou dost pomalé, jelikož ODST má být především stealth akcí. Hru má na starosti opět studio Bungie, které stojí za celou Halo sérií, a proto očekáváme rychlý hratelnost. Ovšem trochu se bojíme designu úrovní, který nikdy nebyl silnou stránkou této série. Jestli jsme měli strach oprávněně, se dozvíme na podzim. The Conduit je střílečka vyvíjená exkluzivně pro Nintendo Wii a má jen ty nejvyšší cíle.